Fajn, zkušená. no. Tam, kde jsem já, tak tam to vyhrává, víš co? Nechci. Znáš, jak jeho, jako nevybral tuhle mapu, kdyby dobře neznal, takže... Tam tohle je jedna z mojich nejoblíbenějších map. No kurva, no, tak jsme v prdele. Tak jo, jsme teroristi, jo? Už nechcete si vyměnit tým. Pojďte na vám, půjdeme proti jednomu. Proti týmovi, to zní jako plán. Ale stopice. Ty vole, jde fakt zabít, ty vole, viděl jsi to. Michale. No. Máš hezký kozy. Děkuji. Takže my jsme jako tady ty teroristy, takže my jsme ty špatný, takže... A vy jste tady jako ty dobrý. No, my jsme jako ti záchranci. Já mám chci zase dát kuku do prdele. No, tak do prdele bych ti to zrovna Franto dát nechtěl, ale... OK. Ty vole, nekrkej se, já mám zabrného rozkrok. Já taky. Jdeme do tebe, Hagi. Jdemeš do mě, jo, jdeme. Jo, nastavíš se. Takže jo, ty vole. No, odsud na tu bombu uvidíš, ty vole. Jo, já. Silver Tactics. Oh yeah, motherfucker. Aha. Už tam není. Tam nebude. Já se soustředím na to, co ten debil dělá, jo, takže on tu stojí na spadu a knajfuje do země, jo. Mečko. Kurva. Debil, ty vole. První zabití si připsal White Bullet, trvalo mu to 15 vteřin, no, kde je tady frajer? Chtěl bych tě šukat. Vole, já bych vás zadupal do země nejraději. Nafetovaný grač Hagi. Rozparovací nůž, Boreal. Michale, Michale, zbytečný. O kurva. Jo, Michal, je skvělý. Složil jsem pro tebe písničku. Drž si prděl. Pozor, on tě zabije. Aha, jo, jo, jo. Co děláš, prostříliš? Jo? Že jsem vsadil. A na co? Kamo, on je tak špatný, on má tak špatný aim. Počkej, a na co jsi vsadil jako 15 euro? Na zápas. Jako fotbalovej. Nemáš time. Ty vole, malá brečí teď. Proč mi jsem teď dává? To je na sklad. Tak to jsi všimnul brzo, že brečí. U Ačka skoro a jde do baráku. Nebo se to seš ty. Ty jsi, ty vole. Co on nějaký strašně rád na sebe sahá. Jsi mrtvý. Jak se vždycky zeptá. A jo. Proč si do prdele kupuješ negev? Je to automatik a automatik jsou super! Vidíš? Názorná ukázka. A kurva! Já vím, stojí to 5000, je to zbraň úplně na hovno. Ještě horší než na, ještě horší než na hovno, kam. Víš co, vím co si na tebe kupím. To můžeš radši házet ten nůž, ty vole. Mě to zkusím. Který nejde zahodit, já to zkusím. Kamo, ten debil mě skoro přizabil. Mit. Já mám tvůj plnostroj! Nebo co to je, to co házíš a vznikí se to. No, říkáš to molotov koktejl, ale dobře. Já mu říkám plnostroj a není to molotov koktejl. Plnostroj? Franta je Franta, vole, toho nezapřeš. Frantu nezapřeš, kámo, to ne, to ne. Prostě to... Frantovi se líbí slepičky, no, tak někomu se líbí kravičky, někomu slepičky, někomu ovečky. No, on kecá kraviny, on si dělá jen srandu, bože. Někomu kozičky. No, ne, jste škretem, že to teď byla moje máma, debile. Mama čuměla, myslel si, že jsem zofil, vole. Agit. Já přišel radši na pivo, tohle mi nebaví. Jde do apartu. Děkuju, teď je tomu druhýmu hoď hol apartu. Apartu? Do hajzlu, prosím tě. S čím to dvě vteřiny? Už jsem ti chtěl takovou střelit brokovnicí, ty vole. To na nás střílali. Jo. Není, to je auto. To je s Transformerama. No, tak doufám, že ne. Hele, možná to fakt bude na Ačku. Teda Bčku. Umřel? Jo, Maria. Jakože jste vyhráli, že?